Určitě to v životě potkalo každého z nás. Chodíte po centru Prahy a najednou si potřebujete odskočit. Jenže kam? Nově třeba na Uhelný trh. Radnice Prahy 1 tam zrekonstruovala staré a nepříliš funkční veřejné toalety, které navíc nevyhovovaly současným hygienickým požadavkům. Jak pro návštěvníky Prahy, tak samozřejmě i pro turisty, kteří tady často prochází, je to velmi důležitý počin a my jsme rádi, že se nám to povedlo realizovat. Toalety jsou v centru města také jednou z velmi důležitých věcí a dokonce jsou v životě lidském takové chvíle, kdy jsou možná jedny z nejdůležitějších. Otevření veřejných toalet proběhlo stylově. Netradiční slavnostní pásku přestřihli členové kapely DPH, kteří vtipně přehráli scény ze svého nového videoklipu. My jsme se rozhodli, že klip bude natolik kontroverzní, že si dovolíme usednout na záchod a proč ne, tak tohle je dobrá věc a my si myslíme, že i náš klip podpořil dobrou věc. Pozvali nás, jestli bychom nechtěli otevřít, takže jsem dostal krásně tady od pana Lomeckého toaletní papír. Rozhodně tak třeba kolem té druhé hodiny raní to ty lidi určitě využijou. Ty toalety jsou jednou z důležitou věcí, které sem rozhodně do centra patří. Pokud si budete chtít v centru Prahy poblíž Uhelného trhu odskočit, připravte si 10 korun. Jana Schillerová, Televize Praha.